Ještě jsem si uzamkl ten tlumíč, no. To je teď super. Paráda. Tak to bude lepší teda, si myslím. Vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si představíme moje nové enduro kolo, to konkrétně značky Merida s označením 160-500. Dlouho jsem chtěl kolo, které by zvládlo náročnější terén, sjezdy schodů, anebo třeba nějaké i dropy. Proto jsem si nakonec koupil tady tohle endurko. Uvažoval jsem i nad DHčkem, jenomže to bylo pro mě nevhodné, jelikož jsem chtěl kolo i na nějaké menší projížďky. Základem je tedy hliníkový rám ve velikosti L, vidlice od značky RockShox, která má zdvih 170 mm, tlumič je také od značky RockShox, brzdy jsou tady Shimano DRčka, kotouče mají 200 mm, kolo má také teleskopickou sedlovku, což je super, GTčko to nemělo, a kola jsou tady obě 29 palcová. Ještě jsem si uzamkl ten tlumíč, no. To je teď super. Paráda. Tak to bude lepší teda, si myslím. Tak, tohle bude všechno pro dnešní video. Do komentářů mi napište, jestli se vám více líbilo dirtové kolo nebo celopružené. A příště si zkusíme dát ty větší skoky. Tak čus!